Krásný večer, nebo den, podle toho, kdy mě budete sledovat. Já jsem se rozhodla vám povědět jeden takový příběh a proč vám ho povídám právě dnes, tak to se dozvíte v závěru. Budu vyprávět příběh Jany. Jana. Mladá žena, která neměla štěstí na své rodiče. Otec je opustil, maminka byla alkoholička a o Janu se starala babička. Babička vždycky Janu vedla k tomu, že je potřeba, aby měla vysokou školu a Jana, protože byla velmi chytrá, tak se opravdu na tu vysokou školu přihlásila se do Prahy na Pajdák a babička ji v tom podporovala. Protože Jana babičku nechtěla příliš obtěžovat, tak chodila na brigády a jednou se rozhodla, že si udělá dvouměsíční brigádu v jedné vesnici. Jela tedy na statek, kde pracovala na poli, na seně, brambory a hned na začátku se tam seznámila s Petrem. Petr byl zaměstnanec na statku, jezdil traktorem, dělal tam velkou spoustu nových věcí a mezi Janou a Petrem se vyvinul vztah, který se rozvíjel postupně, ale byla to láska na první pohled a protože Jana ještě neměla kluka, tak samozřejmě i s Petrem postupovala opatrně, ale protože přes den pracovali, večer si šli sednout třeba do hospody, jak na vesnici, že jo, pak byly zábavy a po noci chodili, procházeli se přírodou, dívali se na nebe, byla tam romantika, lehli si do trávy a jednou z té večerní procházky vzniklo něco nádherného, protože Jana poprvé poznala, co to je mít fyzický vztah s mužem, co to je láska a protože to byl její první muž a ještě protože ho velmi milovala, tak prožila něco úžasného. A i on jí hladil a říkal, že prožívá něco úžasného, že něco tak krásného ještě nikdy neprožil. A Jana prostě cítila to vzrušení a cítila tu touhu a prostě bylo to něco, co nedokázala popsat, prostě bylo to nádherné. Zbytek prázdnin a brigády byl taky nádherný, protože prostě mezi těma dvěma to jiskřilo a potom se přiblížil konec prázdnin a Jana se měla vrátit do Prahy, protože potřebovala se vrátit zpátky do školy. Rozloučila se s Petrem a nikdy nezapomene na to, jak stála na tom nádraží, jak on jí hladil po vlasech, jak ji objímal, jak ona mu ležela na hrudi a jak mu prostě říkala, jak ho miluje a on jí říkal, jak ji miluje a že se okamžitě ozve a že jí zavolá. A Jana se cítila strašně krásně a strašně šťastná a odjela do té Prahy. Přijela do Prahy, přišla na kolej, začala škola a Petr se neozýval. Jana to nechápala. Volala mu, nezvedal, Jana z toho byla úplně vyvalená a za pár týdnů zjistila, že ještě navíc je těhotná. To byl pro ní velký šok a vůbec nevěděla, co má dělat, a tak se rozhodla, že zajede za Petrem a že mu to řekne. To, že se jí neozývá, ona považovala za nějaké nedorozumění, že buď ztratil její číslo, nebo prostě, že nemůže, nebo že je nemocný, nebo prostě něco se mu stalo. A tak sedla a jela do té vesnice, ve které byla na brigádě, jela a vyhledala Petra, našla ho samozřejmě tam, kde ho šla hledat, a to je v místní hospodě, protože víte, jak vesnice, hospoda, všechno se tam děje. Petr tam seděl se svými parťáky z práce a když viděl Janu, tak se netvářil příliš nadšeně, aspoň Janě se tak zdálo. Jana ale byla šťastná, že ho vidí, tak šťastná, že ho vidí, zase cítila tu lásku a poprosila ho, aby s ní šel ven. A on šel. Jana se ho zeptala, proč ji nevolal, proč se jí neozýval. A Petr začal, že jako má hodně práce a že jako prostě to teď nešlo a nějaké prostě řeči. No a Jana se cítila zklamaná a on se jí zeptal, proč si přijela. A ona mu říká, že je těhotná. Řekla mu, že je těhotná. To, co následovalo, Jana vůbec nechápala, protože Petr zbrunátněl, zbledl, ty krávo,
To snad není pravda, to nemyslíš vážně. Já jsem ženatý, já mám dvě malé děti, to si necháš ty krávo vzít. Je ti to jasné? Jana nechápala. Do očí se jí vedraly slzy a nechápala vůbec nic. Petr se otočil a odešel. Jana tam zůstala sama a ani neví, jak došla na nádraží, jak sedla do vlaku, jak přijela do Prahy, jak se dostala na kolej. Prostě byla v úplném šoku. Na druhý den se probudila a přemýšlela, co dál. Přemýšlela nějakou dobu a rozhodla se, že jediná možnost situaci, v jaké byla, je, že si to dítě buď nechá vzít, a nebo že ho porodí a dá ho k adopci. To, že si ho nechá vzít, velmi brzy zamítla a to, že ho dá k adopci, věděla, že jí to bude drásat srdce, ale ona potřebovala vystudovat tu vysokou školu. Teď ta babička ji podporovala, teď Jana neměla žádné zázemí, rodinu, nic a tak to své těhotenství tajila. 2 měsíce před porodem si vzala ve škole volno a řekla, že jede na 2měsíční brigádu a odjela do malého města, kde potom porodila a narodilo se jí dítě. Náhodou, úplně náhodou se dozvěděla, že to byla holčička, ale Jana odtamtud odjela, odešla, byla z toho úplně v šoku, byla rozdrásaná vevnitř, ale věděla, že prostě jinak nemůže. Byl to pro ní šílené období, kterým si prošla a šílené období nemohla spát, ale věděla, že je potřeba dodělat tu školu a že je potřeba se nějak do toho života postavit. A přesně to se stalo. Jana se stala výbornou studentkou, byla ve škole vynikající, měla výborné výsledky, školu dodělala, stala se s ní paní profesorka a seznámila se s Alešem. Aleš byl úspěšný inženýr, měl v Praze byt a Jana se k němu přestěhovala. Velice si rozuměli, byli to dva inteligentní lidé a vzali se a začali se snažit o dítě. Nějak to nešlo a tak se Jana rozhodla, že půjde ke svému ženskému lékaři a tam se dozvěděla šílenou zprávu. Vy už dítě mít nebudete. Ortel, kterému nevěřila, když slyšela tu větu, tak vlastně nechápala. Vrátil se jí ten její prohřešek, řekl si, to je karma, nebo co to je, jak to? Přišla domů, udělala si s Alešem večerní posezení a řekla mu, co prožila, že byla u lékaře a že neřekla mu, že dala dítě k adopci, to ne, ale řekla mu, že byla u lékaře a že jí řekl, že už dítě mít nebude. Aleš se tvářil, jako že to chápe, řekl jí, že to nějak zvládnou, jí spadl kámen ze srdce, ale Aleš se od té doby změnil a měnil se víc a víc a víc, až jednoho dne přišel domů a řekl jí, že se budou rozvádět a že si bere kolegyni, nebo že se k němu stěhuje kolegyně z práce, se kterou čeká dítě. Pro Janu další šok. Šok, který musela nějakým způsobem zvládnout a přestože dělala v Praze profesorku, byla velmi úspěšná pracovně, tak se rozhodla, že svůj život změní a našla si místo v jedné vesnici, na jedné obecní škole s bydlením a se zahrádkou a rozhodla se, že bude žít jinak. Začala učit na škole, pak se na té škole stala ředitelkou, angažovala se v sociální oblasti, angažovala se ve samosprávě, angažovala se v politice a stala se s ní úspěšná žena, ale byla hodně sama. A jednoho dne to přišlo. Dostala avízo, že do její třídy přijde nová žačka a že do její vesnice se stěhuje se svým tatínkem, který je vdovec. A ten jí také zavolal, že by s ní potřeboval mluvit. Dal si s ní schůzku a řekl jí, že je vdovec, že mu manželka zemřela na vážnou nemoc, že dcera potřebuje podpořit a pomoct a řekl Janě, že jeho dcera Blanka je adoptovaná. Jana opět se v ní probudili takové ty vzpomínky, ale když se dozvěděla datum narození té dcery a místo narození té dcery,
té Blanky, tak by se k ní krve nedořezal, protože ona slyšela datum narození, kdy se jí narodila dcera, místo, kde se jí narodila dcera. A Jana vlastně z toho setkání odcházela úplně v šoku. Ta dívka Blanka přišla do její třídy a když ji Jana viděla, tak prostě cítila něco tak neuvěřitelného. Nemohla tomu věřit, bylo to prostě něco šíleného. Prostě se na tu dívku podívala a ty emoce, které cítila, prostě tu dívku objala a věděla, že tam je něco velkého. A teď si představte, že ta Jana měla každý den ve své třídě dítě, o kterém, protože ona tím, jak byla politicky angažovaná, jak se angažovala v té sociální oblasti, tak si zjistila, že se v tom malém městečku, kde ona rodila a kde dala své dítě k adopci, narodili dva kluci a jedna holčička v tom období, takže jí bylo jasné, protože to by byla moc velká náhoda. A tak ona měla ve své třídě v lavici naproti sobě prostě dítě, které kdysi dala k adopci. Ona, která dítě už nemohla být, byla strašně sama a to dítě bylo krásná, chytrá holka. A Jana prostě nemohla spát, byla vyčerpaná, chodila do práce, prostě všechno se vrátilo, emoce, výčitky. Byla z toho úplně v šoku a potom se objevila ta síla toho vesmíru, který zasáhl, protože mezi Janou a mezi otcem té malé Blanky, mezi tím vdovcem, se začal pomaličku, ale jistě budovat vztah, začali spolu dělat různé aktivity, začali všichni tři jezdit na nějaké výlety a tak se tedy stalo, že Jana byla v blízkosti své dcery, která ale o tom nevěděla, že je vlastně v blízkosti své matky, protože ta malá Blanka věděla, že její maminka umřela na vážnou nemoc, ale oni jí řekli, že byla adoptovaná, takže i toto věděla. A jak tak šel čas, tak ona s tím mužem neměla vztah žádný vášnivý nic, ale byli to přátelé. A jednoho dne se prostě stalo, protože on taky nechtěl být sám, tak požádal Janu o ruku. Jmenoval se Aleš a požádal Janu o ruku. Jmenoval se Mirek a požádal Janu o ruku. Jana to pozvání přijala, ale věděla, že musí s pravdou ven a tak se s ním domluvila, že si dají romantickou večeři, že si dají procházku a že si zajedou na wellness víkend a Jana se rozhodla, že všechno řekne. Už si říkala, nechám tomu opravdu volný průběh, ať se děje vůle Boží, já prostě musím do toho vztahu vstoupit s tím, že řeknu, o co jde. Večeře byla romantická, krásná a na závěr té večeře Jana toho svého muže, který požádal o ruku, tak toho muže velmi překvapila, protože mu začala povídat svůj příběh. Když byla u pasáže, kdy své dítě dávala k adopci, tak strašně plakala. Dopověděla ten příběh a dopověděla také to datum narození, to místo a ten muž seděl a díval se na ní a Jana měla obrovský strach. Měla strach, protože on mlčel. Díval se na ní a mlčel. A Jana se strašně bála, že zase všechno ztratí, že o všechno přijde. A tak se ho zeptala, proč mlčíš? A najednou se stal zázrak, on ji objal. Začal jí hladit, začal jí líbat a mezi nimi proběhla tu noc obrovská, vášnivá noc, nádherné milování. To jiskřilo, něco tak nádherného Jana vlastně ještě asi nikdy neprožila. Něco tak krásného, prostě ráno se zbudili dva úplně jiní lidé. Dva lidé, kteří se milovali ne jako kámoši, ne jako přátelé, ale jako milenci. Milenci, kteří když na sebe sáhnou, tak takové to ta jiskra, to, jak vám to jde celým tím tělem. Milenci, kteří najednou odkryli své životy, svá tajemství, své duše, kterým se uvolnili ty bloky, které v sobě měli a vrátili se domů ruku v ruce a vzali se.
stala se z nich rodina, já jsem je potom dlouhodobě neviděla. A ten příběh vám vyprávím, protože my jsme se potkali. Vlastně oni potkali mě, já bych je vůbec nepoznala. Oni se ke mně přihlásili. A z Jany je úspěšná ředitelka jedné prestižní školy. Její dcera, malá Blanka, studuje. A její manžel je inženýr v jedné prestižní zahraniční firmě. A já jsem u toho příběhu byla. U příběhu, který dokáže napsat jen sám život. Já byla u mnoha příběhů za ten svůj život. A tak právě ten dnešní zážitek, ten emocionální dnešní zážitek mi vdupnul takový nápad. Proč já bych vám nezačala vlastně říkat příběhy, které jsem se svými klienty vlastně také prožila. Jsou to příběhy o lásce, o nenávisti, o zajímavých životních náhodách, o věcech, které se prostě v životě stanou. A já za těch 33 let, co dělám konzultace, jsem takových příběhů už opravdu zažila hodně. A tento příběh je první. Takže krásný večer a budu se těšit na další vysílání. Naslyšenou.